Dnešní video je trošku netypické. Je takové zvláštní už jenom tím, že tu nemám koně. Stojí tady asi 3 metry ode mě, ale to se nepočítá. Nicméně, proč jsem se rozhodla natočit tohle video? Říkala jsem si, že je věc, kterou sice opakuju téměř v každém videu, ale je potřeba udělat ještě jedno úplně speciální jenom pro ni, protože když jsem o tom tak přemýšlela, je to vlastně taková věc, kterou bych bývala chtěla, aby mi před pár lety už někdo řekl, někdo dostatečně zdůraznil, někdo úplně dokonale vysvětlil, abych to opravdu vzala vážně a mohla jsem si ušetřit opravdu roky jako cesty do slepých uliček. A ono je dost možné, že mi to i někdo říkal, ale já jsem to prostě nebrala dost vážně. Takže proto tohle video a pustíme se do toho. Ta věc, o které chci mluvit, je uvolnění. Ano, mluvím o tom v každém videu, ale opravdu potřebuju, abyste se na ně teď soustředili. Vnímali mě, zapsali si to někam, opakovali si to pořád, protože skutečně bez uvolnění není korektní ježdění. A bez uvolnění prostě není nic, když to přeženu. A pokud chceme, aby opravdu náš kůň zůstal zdravý, aby tu s námi byl dlouhá léta, je potřeba jezdit ho vždy pouze, když je 100% uvolněný. Já vím, že spousta trenérů nebo i tak okolí nás tlačí do takové jakoby výkonnosti. Kolik už umíš cviků, kolik už skáčeš, už umíš dovnitř ples, dovnitř záď, už umíš přeskok, už umíš to a to a to a to. To, kolik toho umíte, se hodnotí podle toho, jaký stupeň jste odjezdili, ale já si myslím, že to je strašný omyl. Že to, kolik toho umíte, by se mělo spíš vztahovat k tomu, v jakém stavu je váš kůň. A pokud opravdu chceme, aby naši koně byli zdraví a vydrželi s námi co nejdéle, je to možné, je potřeba, abychom je jezdili v uvolnění. Představte si situaci, kdy kůň jezdí na jízdárně, uvolněný a pružný. A představte si situaci, kdy jezdí kůň na jízdárně stuhlý v křeči. On zvládne udělat ten cvik, ale zvládne to silou, tahem. Představte si sebe v té situaci, kdy jste opravdu rozcvičení, uvolnění, flexibilní a potom vzít nějaký, já nevím, těžký míč a někam ho zahodit, je něco úplně jiného, než když jste stuhlý, bolavý v křeči a teď máte vzít těžký míč a někam ho zahodit. Pravděpodobnost, že se vám něco stane, že to nějak odnesete, že vás to poškodí, je vždy v tom případě, pokud to děláte stuhlý, neuvolnění, bolavý. Samozřejmě i tyhle stuhlosti se projevují plíživě. Někdy to třeba nemusí být hned znát, ale projeví se to časem třeba jako kompenzační bolest. Že kůň má stuhlý, já nevím, třeba krk, ale začne v podstatě kulhat na zadní nohy. Jo? On opravdu je všechno tak strašně propojeno, že tohle chce opravdu nepodcenit. Takže moje zásadní rada a ten nejzásadnější poznatek v tomhle videu a v tomhle poselství je, myslete na uvolnění jako na absolutní prioritu. Pokud je kůň uvolněný, můžete s ním už udělat úplně všechno. Vy prostě pro korektní drezuru potřebujete dvě věci. Koně, který bude schopen se pohybovat uvolněně, a potom koně, který rozumí vašim pokynům. Ty pokyny jsou v podstatě velice jednoduché a my si je procházíme společně. Bavíme se o tom, jak koně zakulatit, jak koně zpomalit, jak koně třeba schromáždit poloviční zádrží, ale pořád používáme stejný princip, jenom tu lehkou vibraci rukou. Potom se bavíme o tom, jak koně pobízet. Dopředu, do strany, dozadu, ale ta logika je naprosto stejná. A pokud máte tyhle dvě věci, umíte koně zakulatit, ustanovit rámec vepředu a umíte ho pobídnout vzadu, odzadu, dozadu, do stran. Máte úplně všechno, co potřebujete. Pak už vám stačí v úzovkách jenom to uvolnění, které je ale nesmírně, nesmírně důležité. Jak koně uvolnit? O tom se bavíme skoro pořád a budeme se o tom bavit pořád, to vám můžu slíbit. Nevím, jestli vás to potěší, ale slibuju vám to. Zásadní poznatek proto je, musíte začít od sebe, jako ve všem. Uvolněný jezdec znamená
do značné míry, ale s velkou pravděpodobností uvolněný kůň, stejně tak stuhlý jezdec, zákonitě stuhlý kůň. Nemůže být kůň pod vámi uvolněný, pokud byste stuhlí. Takže začínáme od sebe pracovat na vlastních stuhlostech. Když sedíte na koni, dýchejte, uvolňujte se, projeďte si celé tělo, vždycky od hlavy opravdu až k palcům u nohou, jako takovým skenerem. A prodýchávejte si ty stuhlosti, snažte se je nacítit, vycítit to, kde jste stuhlí. Uvidíte, že když uvolníte jednu oblast, najednou zjistíte, že ve dvou dalších máte stuhlosti, o kterých jste v životě netušili. Třeba typický příklad můžu demonstrovat na sobě. Hodně dlouho jsem jezdila se stuhlýma nohama, to se mě podařilo odbourat, myslím si, že nohy už mám opravdu uvolněné. A když jsem dosáhla uvolněných nohou, zjistila jsem, jak strašně mám tuhou pánev. Do té doby jsem si toho nevšimla, protože byl jiný problém. Byla jsem tuhá daleko víc v nohou, ale to se odstranilo a zjistila jsem zase o stupeň dál, kde ta moje další stuhlost je. Takže postupujte stejně, pořád se kontrolujte, pořád se uvolňujte. Na vaše uvolnění kůň zareaguje jeho vlastním uvolněním. To je prostě, to jste spojené nádoby. Když ucítíte, že jste vy dostatečně uvolnění, mělo by to stačit k tomu, aby se uvolnil kůň. Opravdu mělo by to stačit. Pokud ne, je řada uvolňovacích cvičení. Někteří koně samozřejmě třeba už jsou starší nebo mají nějaké poúrazové nebo pozátěžové stavy, kdy potřeba, aby se třeba rozhýbali, potřebují víc času a podobně. To samozřejmě jde udělat takovým rozhýbáním, zahřátím. Je to třeba tip dobrý na nějaké další video, jak třeba rozhýbat koně, který je stuhlý, třeba po nějakém velkém výkonu a podobně, takže k tomu se určitě dostaneme. Ale primárně stuhlost koně vychází ze stuhlosti jezdce. A to jsem ochotná se tady podepsat vlastní krví, tak na tu bílou zeď, nebo hnědou, respektive dřevěnou zeď za mnou, že pokud vy dokážete dostatečně zapracovat na svých vlastních stuhlostech, výrazně se uvolní kůň. Dívejte se třeba i na svoje fotky, pokud uvidíte, že máte na fotkách na koni takový jako v uvozovkách přiblblý výraz s takovou pootevřenou pusou, to je skvělá zpráva. Znamená to, že jezdíte v uvolnění, protože obličej je taky potřeba uvolňovat, protože naše stuhlosti se projevují i v obličeji. Když se vidíte na fotkách, že jste zaťatý, tady máte naběhlou žílu na krku, je to jasná známka toho, že jezdíte stuhlí a v křeči. Takže na uvolnění myslete, když vstáváte, když usínáte. I přes den, když nejste u koní, snažte se zanalyzovat třeba vaše stuhlosti, kolikrát si všimnu, že třeba jenom někde stojím a úplně zbytečně jsem jako v křeči, protože třeba myslím na něco nepříjemného a podobně. Takže naučte se s tím pracovat, naučte se se sebou pracovat a potom ten kůň už se jenom přidá. Ne? Nejhorší, co může být, je podle mě snažit se opravdu nějak uvolnit koně za každou cenu a dělají to většinou stuhlí jezdci v křečích a používají k tomu potom různé nástroje, aby toho koně uvolnili a podobně. A samozřejmě to jsme se dostali úplně někam jinam. To pravé uvolnění je potom fyzické, psychické, je to takové nádherné splynutí jezdce a koně. A to je to, o co nám jde. Protože z tohohle bodu my už se můžeme dostat naprosto, naprosto kamkoliv. Opravdu to už stačí jenom umět toho koně pobídnout a říct mu, co má dělat. A ten kůň to bude schopen udělat, pokud je dostatečně uvolněný. Tak to je takové poselství pro dnešní den. Doufám, že si to zapamatujete, že možná teď vám to připadá jako taková nuda, takový keci v kleci. Ale věřím, že za pár let třeba si na to vzpomenete a uvidíte, že na tom něco bylo. Takže prosím, zkuste tohle brát v úvahu, zkuste se uvolňovat, zkuste na to myslet. A budu ráda, když mi dáte třeba vědět, na co jste přišli, co jste na sobě vypozorovali a tak. Já se jdu podívat, co tady vedle Gajardo vymyslel. Slyšela jsem takové podivné zvuky, tak to jdu zkontrolovat. Děkuju za pozornost a zase se brzo těším u dalšího videa.